Bellman-Fordův algoritmus počítá nejkratší cestu v ohodnoceném grafu z daného uzlu do uzlu ostatních. Hrany mohou být ohodnoceny i záporně. Na levé straně obrazovky můžete vidět graf. Graf tvoří 5 uzlů označených jako P, Q, R, S, T a 9 hran označených jako A až F. Každá z hran má ohodnocení, které je značené v závorce. V pravém horním rohu obrazovky je obecný pseudokód, který bude v průběhu algoritmu krokován. V pravém dolním rohu obrazovky je stejný pseudokód, ve kterém se budou objevovat konkrétní hodnoty. Každý uzel si pamatuje svoji vzdálenost, která je značena v kódu písmenem D. Rovněž si každý uzel pamatuje svého předchůdce, který je značen v kódu písmenem P. V této ukázce budeme hledat nejkratší cestu z uzlu P. První krok algoritmu je inicializace. Každému uzlu se přiřadí nekonečná vzdálenost. Výjimkou je daný uzel P, kde se nastaví vzdálenost na 0. Dále se projde graf tolikrát, kolik je uzlů -1. Během procházení grafu se pro každou hranu provede relaxace. Relaxace se skládá z podmínky a upravení vzdálenosti a předchůdce. Podmínka je splněna, pokud vzdálenost koncového uzlu hrany je větší než vzdálenost počátečního uzlu hrany plus ohodnocení hrany. U hrany A tato podmínka splněna je. U hrany A má koncový uzel Q vzdálenost nekonečno a to je větší než vzdálenost vstupního uzlu P, která je 0, plus ohodnocení hrany A, které je 6. Pokud je splněna podmínka, vzdálenost koncového uzlu se nastaví na vzdálenost počátečního uzlu, plus ohodnocení hrany a předchůdce koncového uzlu se nastaví na počáteční uzel. Vzdálenost uzlu Q se proto nastaví na 6 a předchůdce uzlu Q se nastaví na uzel P. U hrany B se situace opakuje. Podmínka relaxace je splněna. Vzdálenost uzlu T se upraví na 7. U hrany C není splněná podmínka relaxace. Neupravují se proto hodnoty koncového uzlu T. Takto se projdou všechny hrany grafu. Celkově se tento konkrétní graf projde 4krát. Všimněte si, že ve třetím procházení se už hodnoty uzlů nemění. Na konci algoritmu se provede kontrola. Graf se ještě jednou projde a pokud je splněna alespoň jedna podmínka relaxace, znamená to, že v grafu je cyklus záporné délky dosažitelný z daného uzlu. V tomto případě je algoritmus nekorektní. Na tomto konkrétním grafu proběhla kontrola v pořádku.